objavte krásy pardubického kraja. Chalupu miluju, je to moje dětství, moje rodina odsud pochází. So zaujímavými ľuďmi. Bylo to zvláštní tím, že moje maminka vlastně se stala řádovou sestrou. A nápadmi. Nie je to žiadna milimetrová stolarina, je to len chalupársky doplnok. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.